Člověk, který se jmenuje Rich Dreher, vyrobil velkokapacitní úložiště pro 8-bitové počítače Apple. Jednak CFFA1, určeno pro Apple 1 a jeho repliky, ukládá na CF kartu ve formátu pro DOS, čili zvládne partitionu 32-megovou a jednu úroveň adresářů. Pro Apple 2 byla určena CFFA2, opět ukládající na CF kartu nebo přes IDE konektor na hard disk. Opět podporovala několik partition formátu pro DOS a Apple 2 GS, který je vybaven ovladačem pro HFS systém používaný na Macintoshích, může používat větší kapacitu s využitím právě partition v tomto formátu převzaném z Macintoshe. No a v poslední době, protože Rich by rád rovněž emuloval zařízení Disk 2, v podstatě spouštěl ve svém úložišti normální image disket, přišel s novou verzí CFFA 3000, která ukládá na CF kartu, používá i USB flešku a kromě toho, že slouží jako hard disk a používá harddiskové image, tak používá i image disket. Zařízení vložíme do slotu. Pro velkokapacitní zařízení se používá slot 7. Apple 2 totiž bootuje ve slotech od nejvyššího k nejnižšímu, takže v 7. slotu s bootováním začíná. Počítač zapneme a při startu podržíme klávesu M, která nás hodí do konfiguračního menu. Též menu neboli nabídky. Aby nebylo potřeba toto menu neustále vyvolávat, má CFFA toto dálkové ovládání, kde se přepínači dají přehazovat image disket, které si v menu člověk přednastaví. Vybírat si lze z emulace zařízení Disk 2 i zařízení připojených ke smartportu. Do smartportu jsme vložili disketu s demem Kern Competence a zkusíme nabootovat. Nahraje se demo? Demo se začalo nahrávat, objevil se teplomír, který se na začátku dema objevuje a má postupovat dál přes obrazovku, ale tam nahrávání končí, protože CFFA 3000 je primárně emulátorem disku 2 a velkokapacitním úložištěm a není úplně dobře kompatibilní se smartportem, i když ho umí samozřejmě emulovat. Pomůžeme si trikem. Nabootujeme nejprve loader a z něj teprve demo spustíme. Vidíme, že tentokrát se nahrává. Podařilo se nám obejít nekompatibilitu smartportu. Vidíme, že nápisy se trochu trhají. Trochu zpomalování. A vypadli jsme, protože máme pro urychlení transwarpu zakázané IRQ od Apple Talku a demo to prostě nedává. Když IRQ povolíme, Apple Talk
tam. Opět nahráváme demo. Nápis je víc roztrhaný a víc zpomaluje. Vidíte, že se zapnutým IRQ to transwarp nedává. Na ZIP GSX kartách běhá demo v pořádku, ale ZIP GS má 8 MHz, zatímco to transwarp má 7. Slyšíme i hudbu zpomalovat. Tady nám se vypnutým IRQ demo spadlo. Velmi zpomalujeme, tady by děl ZIP GSX na doraz. Emulátoru není problém, ale vidíme, že reálný hardware přece jenom je trošku slabší, než autoři předpokládali. Z toho plyne ponaučení buď emulátor, nebo pořídit rychlejší turbokartu. Nestačí nějaká, musí být prostě rychlejší. Přišel ovšem mocný Kim, tentokrát z Jižní Koreje, a sestrojil zařízení, které se připojuje přímo na smartport, takže by s ním mělo být úplně totál kompatibilní. Ovládá se takovýmhle točítkem a mačkátkem, zobrazuje vložené image na displeji, takže ten komfort je trochu jiný než u dálkového ovladače, který jsme viděli u CFFA. GSOS bootuje z Kimova Smart Drive. Tady vidíme činnost LED diod, žlutá svítí čtení, zelená připravenost, modrá dioda, přístup na SD kartu, systém se načítá. Teploměr postupuje. Trocha použití hudby a zvuku na Apple 2 GS v praxi. Zvuk je vyveden na stereokartu Tusonic. Existuje i karta Forsonic, která zajišťuje vlastně kvadrofonní poslech. A dají se propojit i dva Forsonicy dohromady, což je pak 16 kanálů, což Ensoniq čip obsazený v Apple 2 má 32 kanálů, obvykle se párují po dvou kvůli stereu, takže u toho zdvojeného Forsonicu tam opravdu už máte nějaké 2 nebo 4 hlasy na jednom reproduktoru. Tusonic vyvádí z Apple 2G z obyčejné stereo, protože originální zvukový výstup je mono. Někdo v Apple totiž nechtěl, aby Apple 2 GS konkuroval Macintoshi, ačkoliv na něm běhal podobný operační systém, okýnka,
Navíc to mělo barvy, navíc to mělo zvuk s čipem z profesionálních syntetizérů, na rozdíl od Macintoshe, který měl jenom procesorem honěné DAčko. Takže schválně dali procesor do 8 bitů, nebo vlastně 16 bitů Apple 2GS. Pomalý, jenom na 1 MHz místo nějakých 16-20, kterých je schopen, a zvuk byl ořezán na mono. Nyní se podívejme na to využití.